Tak. Tam ta řez na pět. Tak, nezrychlovat. Tak, to je ono. Nezrychlovat, není nutná. Tak, to je ono. Nezrychlovat. A jenom holeň. A klid, zakloň se. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, hlavně tu holeň. Tak, klid. Teď nezrychluj, Verčo. Dostaň dohromady pod sebe. Nezrychluj. Tak. Nezrychluj. A holeň, holeň. No, to bylo moc daleko. Tak. Kurňa dalíká, tuhle dálka moc veliká. Tak, velký kruh. A klid, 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 Verčo, nenabírej rychlostnější otěž. Klid, klid, klid. Tak, pohoda, klid, klid, klid. Ať pak uděláš ten obrat tady. Klid, a klid, jenom holeň. Fajnová ruka, tak, a teď koukej. No, nekličku, to, teď to je nám sto často do kříže. Tak, už to je dobrý, nehnat. Nehnat, ke skoku, tak, dobrý. Sválej, Verčo, a skoč si jenom ten oxer tady, jo? Když se, aby se nám podařilo trošičku blíž, pokud možno. Přijď se tam dostat na stěnu, aby ten obrat tady nebyl tak hustý, jo? Tak, a nezrychluj, pomalu, teď musí pomalu, pomalu. Tak, pomalu, ať teď tak jdou, pomalu. Pomalu, pomalu, tak. Oj, stejně se vydal. Oj, to vypadalo, že chce spadnout. Dobrý, pauza.